journey. Já si nepamatuju, že by za naší doby všichni měli takhle. Každý něco dělá.
Žijou v tímáte, si toho někdo hraje, někdo zpívá, tančí a všechny ty děcka se prostě neslidí přijít na to jeviště. Skutečně ze své éry si nepamatuju, že bychom byli takhle šikovní. My jsme asi tyto věci nedělali a ono se říká,